Čusky chřusky, já tě vítám na svém kanále u svého prvního videa. Točím ho teda už podruhý, protože ty vole, mám na hovno mikrofon, takže tam si bylo slyšet jenom foukám ty vole do mikráku, takže snad tohle už bude lepší. Chtěl bych vám představit stránku, pomocí který si budete moct vydělávat peníze. Takových stránek moc není a proto je důležité je trochu digitální. Ta stránka se jmenuje goldmines.biz. Hodím vám ji do komentáře, do popisku videa. A když se zaregistrujete přes ten můj link, tak dostanete nějaký zlato do začátku, nějaký ten bonus. Jak tahle stránka vůbec funguje? Vy se přihlásíte pod nějakým e-mailem, nějakým heslem, konkrétně přeze mě, tady máte přes ten můj link, abyste dostali nějaký to zlato do začátku, tady vidíte datum registrace. A teď si půjdeme vysvětlit vlastně ten princip. Jsou tady vlastně takový trpaslíci a ty trpaslíci ty si kupujete za nějaký zlato, který jakože vytěžíte. Máte tady toho základního trpaslíka, ten stojí 200 goldů, jo? Stojí 200 goldů a za 1 hodinu vytěží 7 goldů. 7 rudy, omlouvám se. Stojí 200 goldů, ale vytěží 7 rudy, což teda jako není moc ten poměr, ale postupně se to zlepšuje. Tady máte studenta, ten vydělává 70 rudy, 370, 1920 a nakonec je tu profesionál, ten je nejlepší, ale taky je zase nejdražší a stojí 200 000 goldíků. Teď, jak ty goldíky vlastně získáte? Když se zaregistrujete přes ten můj link, tak dostanete nějaký goldíky do začátku, abyste si mohli aspoň koupit toho základního groma, toho trpaslíka, toho kida, který vydělává 7 rudy za hodinu. Máte tady ty, když si rozkliknete ty mines, trpaslíky, tak tady vidíte vlastně kolik vám vydělali za tu hodinu. Já tím, že to točím teď už podruhý, tak tam mám teď momentálně jako málo, protože jsem teď nakupoval další trpaslíky a bohužel jsem zjistil, že zvuk stál úplně za nic. Takže tady mám vidět, kolik trpaslíků, kolik vytěžil. Mám to, vybral jsem to asi tak jako před, já nevím, 5 minutama, půl hodinou a už tam mám prostě tolik rudy. Tu rudu vyzvedáváte tím, že dáte tady, kde Storehouse, kliknete na to, ono to zmizí všechno. Kromě tady, protože tam jsou vždycky nějaký zbytečky, takže všude jako by měla být 0. Dáte Orange Processing. V tom Orange Processing vidíte vlastně kolik rudy ti vaši trpaslíci vlastně vytěžili celkově tady. Když byste si to sečetli, tak to je počet rudy, kolik vytěžili celkově. Teď, jak to funguje? Tahle ta ruda, když se sečte a rozdělili byste si to na 2 hromádky. Za 70% z tady téhletý celkové částky si budete moct znovu koupit další trpaslíky. 30% z tady téhletý celkové částky, té rudy, budete moct si vyzvednout jako do svý peněženky, jako reální peníze. No, ale máte tady, že 100 rudy je 1 zlato. To znamená, že když budu mít 100 rudy, tak si vydělám jenom 1 zlato. Ale až to budete takhle mít, tady rozhodnete se to, že proměnit to zlato, za který můžete potom nakupovat znova ty gnomy, tak dáte Process All. Ten Process All se tady vidíte. Tohleto, těch 30 972, tak to jde na znovu, abych si mohl koupit další trpaslíky. A těch 13 274 zlata, tak jde právě na to, abych si mohl vybrat to zlato jako reálně bylo za měnu, za rubly nebo za dolary, eura. Teďko přidali právě dolary před měsícem asi, takže můžete dostávat na peníženku v dolarech.
Jak to funguje ještě dál, se koukneme tady dole. Jsme si vybrali. Když máte ty peníze, to zlato, když to zlato nechcete vybírat a nechcete si ho poslat do ty peněženky, tak si ho tady můžete proměnit. Můžete si ho překlopit z toho vidla do těch zlaťáků, za který si můžete právě koupit, a ještě dostanete k tomu 20% té hodnoty toho zlata. Takže si dáte exchange a vidíte, že se to změnilo. Tady už mám 0 a tady je 76 000. Takže takhle funguje exchanger. Pak tady máte daily bonus. Tahle hra jako jde hrát úplně od nuly, nemusíte do toho vložit vlastně absolutně žádnou ani korunu, ale je lepší určitě ze začátku do toho aspoň třeba 100 korun, 200 korun vložit, protože vám to urychlí ten začátek. Tady máte daily bonus a v tom daily bonusu dostanete každých 24 hodin 10 až 100 goldíků. Tady místo toho the next bonus will be able after, to je čas, za který budu moct znovu tady takhle kliknout, bude tady takový žlutý políčko a budu si moct vybrat zlaťáky, který dostanu úplně zdarma, prostě každý den, každých 24 hodin, prostě kolikrát, 7krát v týdnu. Tak se tady podíváme, jak to vlastně vyzvednou. A ty peníze vyzvednete, takže si dáte withdrawal, vyberete si peněženku, do které si to chcete poslat. Tady si zadáte její číslo, počet zlaťáků, kolik máte tady. Oni si berou teda provizi 1% a ještě bych měl vysvětlit, že 100 zlata je 1 rubl. 1 rubl je přibližně 0,30 korun, jo? 30 halířů. Není to moc, ale když máte právě hodně zlata, tak se to nastřádá a určitě se tím jako můžete přijít na nějaký pěkný penízky. Tady už jsem to zkoušel si to vybírat na svou peněženku a vidíte 50 rub. Tady když kliknete na Bank, tak se vám otevře tady ta stránečka, tato let a tady si právě můžete vložit ty peníze. Vidíte, 1 rubl je 100 zlata. Takže když si vložíte, já nevím, 100 korun, to bude pěkný do začátku a doporučil bych to vložit přes toho Fire, to je takový bezpečný a teď si ukážem, kolik si vlastně můžu vydělat. Takže vidíme, že tady toho základního trpaslíka, tak těch mám 12. Těch dalších mám 10, takže si to tady napíšeme do tabulky. 12, 10, už vidíte, že tady naskakují nějaký drobné částky jako v korunách. Jako 6 korun za měsíc je to strašně málo, jo, ale to ještě není jako všechno. Takže dalších trpaslíků má 5 a 10, tak to tam rovnou napíšem. 5 a 10, no a vidíte, už mám 5 korun za měsíc, za den, jako sice je to pořád málo, ale ještě tam pořád nejsou ty profesionálové, 169 korun za měsíc, jako máte aspoň jako nějaký kapesník. A teď se podíváme těch profesionálů, teď tam dopíšem ty profesionály, teď mám 1762. Takže 1762. Teď si můžete video pozastavit, nebo já chvilku počkám. Napište do komentářů, kolik si myslíte, že teď si budu moct vydělat za den. Doufám, že už to máte. A teď já to jdu potvrdit. A vidíte, že si můžu vydělat za jeden den 4412 korun, za měsíc 132 000 a za jeden rok dokonce 1 588 000. Jenom za to, že budu tuhle stránku navštěvovat a každý den si prostě koupím
další a budu to zlato tam reinvestovat a vlastně si říkám, tady vidíte tu tabulku, že když se podívám ještě na stránku, tak tady vidíte tenhle trpaslík, ten základní, tak stál 200 goldů, ale za 1 hodinu vydělá těch 7 té rudy. Tak se podíváme, jestli jsem tu tabulku dělal správně. Vidíme, že jich mám 12 těch základních a za 1 hodinu to je 7 rudy, těch 12 prvních, těch základních, a to vynásobím 7 a zjistím vlastně, kolik mám, kde vidíte nahoře, že to je vynásobím 7 a že vydělám z 84 rudy z těch prvních základních trpaslíků, který vydělali. Postupně to mám vynásobení 24 hodinama, 31 a 12 měsícema. Takže tady vidíte vlastně, jak se rozdělují ty peníze podle těch 70% a 30%. A tohle to je čistý výběr, jo? Už je to převedený, vynásobený. Mám tady, že rubl je 0,36, když je možná trošičku už teďko míň, ale měl by to cca odpovídat za to, že vlastně navštěvujete stránku. Tady mám pro vás ještě ten link, který vám vložím potom do popisku videa a přes který vlastně dostanete nějaký ty goldíky do začátku, jo? Takže tohle bylo asi všechno, jak staré té stránky Golden Mines. Já vám popřeju hodně štěstí. Určitě se zaregistrujte přes ten můj link, který je v popisku videa. To už bude pro dnešek asi všechno. Já vám popřeju jenom hodně štěstí, ať vám to vydělává peníze tak jako mě. A hlavně se zaregistrujte přes ten můj link, který vám dám do popisku videa a uvidíme se asi u příštího videa. Já vám děkuji, že jste to shlédli až sem. Tak se mějte hezky a uvidíme se u dalšího videa. Čau čau.